Batman a já vás vítám u 6. dílu z operace Bunker. Nevěřil jsem, že se semka ještě někdy vrátím s videem, no ale dneska jsem tady a jdem se podívat, co se tady změnilo nebo nezměnilo a říct si ještě pár věcí, co si myslím, že jsem neřekl v těch posledních dílech. Ok, takže jak můžete vidět, tak vevnitř je to tady takový moc nezměněný, moc se to tady teda nezměnilo. Jediný, co můžete vidět teda tam vzadu, jestli se teda teďka nepletu, tak no, teďka venku začalo pršet, tak je tam více toho, tý hroudy těch kamenů než minule, plus nevím, jestli jsem si minule všiml, ale tady je řetěz, to jsem si myslím minule nevšiml, a teďka já doufám, že tady nebudou netopíři, protože nemám nic na hlavu a nechtěl bych, aby mi vletěli do vlasů, protože když se vám netopír letí do vlasů, tak nemůžete dostat ven a prakticky toho netopíra mu ublížíte. A jinak tady teda nic není zatím, jako ještě se takhle podívám ven, moment. Takhle je teda ten vchod. Je tady teda hodně šneků. Ten batoh je můj, jenom abyste věděli. No a teďka jdem teda dál. OK, takže jak vidíte dál, tak furt je tady to teda zakopaný. Nebudu jíst dál, protože tady můžete vidět na zemi, to je nejspíš užovka. Tady jsou chlacky, plus tady ještě hned za dveřma je slepíš, nechci tam líst, přece jenom nebudu si, nejsem žádný znát z hadu, kromě toho slepíše, což je vlastně ještěrka, tak tam to nevím, jestli nemůže to být taky zmije, tak nebudu to riskovat, když jsem tady sám. Nebudu líst dál, teda netopír tam vzadu je, tam nahoře, ten tady myslím už byl minule, tak doufám, že není mrtvý. No, každopádně, kromě té hroudy toho bordelu se tady toho teda moc nezměnilo. To je na výjdu z trochotechniky, jestli se nepletu, tak tady furt je. Ten zadu taky. To, co, nevím, jestli jsem to říkal, tak by tady měli suchý záchody, to jsem teda říkal, teď stojím teda v tom u závěru SAS. Jak můžete vidět, tady by byly teda asi čtvery pancéřový vrata, plus tam vzadu by byl nouzový východ. Je to teda atypický, normálně by se lezl do takovýchto ukrytů ze zákopu. A jenom tady to je teda tak, že by se tam lezl prostě přímo. Měl by tady, nábytek by tady byl skládací pouze, nebylo by tady jakož nastalo takový skládací, by tady byl skládací židle, postele a tak. No, já bych řekl, že to bude stačit a z operace Bunker 6 je tohle všechno. U dalších videí zase nashledanou.